Nazdar, jdete Amy Atoček a vítejte při druhé testovce na hru Traxxank Online. Tato hra je volně dostupná na oficiálních stránkách, můžete si ji stáhnout, dokonce i v prohlížeči a funguje, pokud to hrajete přes prohlížeč, to funguje přes Java a pokud to stáhnete, tak to myslím, že potřebujete nic, nevím. Java mě poslední dobou strašně blbne a nejde pomalu nainstalovat. Tato hra je vlastně, řekněme, taková online diablovka a pustíme se o toho, moc si o to nezjišťoval, už je to docela stará hra, dle mého názoru, no není to úplně tak staré, ale už byla vydaná strašně dávno, myslím 3, 4 a i víc roků. Tady vidíte základní menu, které budete mít po přihlášení, vy budete mít vyjáček, už má to rovnobíjné editor postav, a jak mi budete mít vzbře, jak postav to bude vypadat, tak to mám tady jednoho rangera, což je lukostřelec, jestli se načte, bohužel to načte ani pomalé, třeba jednoho dne, jo. Tady pak mám jednoho kouzelníka a mechanika. Už jsem načítají ten range. A my si začneme od znova a trochu si popíšem nějaké to rozhraní a doufám, že nám to bude víc dobře. Takže máme vytvořit novou postavu. Takže máme tady 4 povolání na výběr. Jak už mám čaroděje. Ano, to načítání trochu pomalejší. Rangera a i paramechanikuse. A mu říkám teda mechanikus nebo jak tak. Tak si uděláme rytíře řádu. Starší bojovníci, kteří se neohrožně vydají stříc nepřátelské přesile. Dračí krev již používají během zasvěcovacího rituálu, dodává nanickou sílu a vytrvalost a umožňuje jim používat legendární bojové techniky. Takže jo, dáme si tohoto, dáme si muže jakož jo. Tak ženský vár by taky jako nebyl špatný, jo, ale ne, dáme si, co to se hraje, hledáme ten plus. To už je ženský ten technik teda, dřív byl jenom mužský. A myslím, pada? Vlasy. Tak co stíháme za vlasy, kamu? Ježišmarja, to se mění i vousy, to je zajímavé. Jo, počkej, nejde nějaké jako něco, čím by se on trochu mohl změnit? Asi ne. Mně se to už tady bylo daleko víc. Rozhraní, jenom nevadí. Vytvoříme se jako postavu. Aha, jasné. Už chápu, jak to funguje. Oh, tak byla bad S. Takže jo, budeme hned za tohoto týpka. Líbí se mi, jakož vypadá jako, jak se jmenuje? Abraham z Walking Dead. Trošku vypadá tak. Ten je sice jako inačí, ale to. A musíme zvedat jméno. Tohle to je moje what the fuck, jako fuck. Jednoduše těžké vybrat jméno. Zkusíme takové naše druhé jméno, které já rád používám v různých hrách, jsou dvě příjmení. Zkusíme Garun. Moment, já ani musím zvedat Garun. Garun, zkusíme Garun. Jestli to jméno existuje. Jméno už existuje, jak to mě ukradl druhé jméno. Garunek. No, výborně. A hned se vám ukáže takový úvodní tutoriál. Pokud se vám vytvoří spojení. Hraju na Grimarku, myslím, jestli se potu. To a čítání je trochu delší, tak se tomu odpustíte. Bohužel. Ta postava vypadá hrozně, že jo? Bez toho brnění epického. Každopádně my jsme, jestli si tady nepadl, tak vstali z mrtvých, což jsme v tomto dialogu. Víte mezi živými, já jste vypočal jsem si tvoji duši ze záhroby, to je krása, hej díky, že fakt, že jsi mě vrátil, a kdo si ty? Spíš... Ještě si to přečete, jakož těch dialogů tady bude spoušte v tomto dialogu. Ano, věřím v osud, tak jo, tak mám, že prej vypadnout. Já si jen tak drobně tady vypůjčím něco, já už si napomínám, jak jsou úkoly. Tak. Jo, mám to označené. Jak tady si toto rozkliknete, tak tady jsou označené úkoly a tady bude chat. Najdi svou kamarádku, rytířku, řádu Drake Jane a promluv si s ní. OK, tak jdem najít naši kamarádku, rytířku. Jsme v nějakém klášteře a jak vidíte, tak tady s nějakém létacím městě, na kterém útočí draci. O, tady je potvora. Zuřivý dračí proti mě, tak jo. Jinak jestli se... O, počkej, toto můžeme otevřít. Jsou v tom prachy. Tak jo, a je to vůbec asi diablovka, takže klasicky takto útočíme. O, on má epický ten útok, to jsi mi nezdal. Dole máme tady základní naše barové menu, máme tady 7 pozic, no jenom 6, jakož to si musím odniknout přes tento strom dovedností, to si pak vysvětlíme, až budeme někde jinde. Tady pak máme nějaký hotbar, takže tady máme přes levé tlačítko myší nějaký základní útočení a pak nějaké schopnosti si budeme přidávat na pravé tlačítko myší a tak si to můžeme přehazovat ty schopnosti. Tady pak bude teleport a tady myslím si, že co tady je? Ne? Tady je teleport. A tady si myslím esence. A tady je vaše mana,
pro varietu zuřivost, kterou si navyšuje útokem, a pro ostatní je to prostě něco jako by mana, je tam pára, soustředění a tak dále prostě. A všechno funguje stejně jako advar, si to prostě musí dobíhat tím, že bude útočit. A samozřejmě HPčka, tady tyto věcičky jsou to, že to zvyšuje, že vám to zvyšuje, že vám to zvyšuje vlastně počet bodů, které dostanete za PvPčko, jakož to tady je, a za ty znalosti, které se odemykáte, nějaký ty stromdovenosti. Tady pak je základní menu, které si pak ukážeme, a tady samozřejmě je herní měna, ze kterou si můžete koupit dosa dost věcí, ne všechny, a tady pak prémiová. Měna za reálné peníze, řekněme, temné mince, ale dá se získat i ve hře a za úkoly a tak dále, takže to není zase tak těžké snad. Myslím si, že to ani moc nestojí, ale tak zas. Darkening to je speciální mina eventová, kterou můžete získat na eventách a můžete ho vyměňovat u obchodníka za nějaké speciální prémiové věci. Tady jsou body slávy, mě se zdá, nebo nějak tak. To získáváte v PvPčku a tady jsou runy moci, za které si pak vylepšujete zbraně. Tak to jsme tak ve zkratce řekli a teď budeme tady pokračovat. A máme tady další draky, které zabijeme. Je to diabavka, takže klikáníčko, jak jinak. Pokud si chcete zničit myš, tak jsou tyto hry pro vás ideální. Že to je krásné. A musím říct, že mám myš od HPčka, který jsem z kompu a už 2 roky je a úplně v pohodě funguje. Neuvěřitelné, a to jsem to musel vyklikat na prsy. Tady mám naši rytířku. OK. Když si padl, ztratil jsem naději. No, jako já jsem taky ztratil naději, když jsem chcípl. To je krásné. Dobrý, já jsem si kontrolovat čas, aby to znovu odmozuje. Teď jsem, jasný. Takže jako, jasný, jo, prostě, na dragony, jo, odhodíme a zničíme. Tak se vlastně si pokecáme. První boj skončil, takže jo, takže asi tady tato borka chcípne. Tak se měj, Jane. Byla si moje dobrá kamarádka. Kaš, vypadáme trochu jak ten Abraham, a jo, trochu jo. Jsme mít trochu rozdílnější charaktery, můžete pořád dávat jenom. Asi v každém. Teď jsem převrátil míš, ani nevím, jak se mi to povedlo. V každém RPGčku si dávám charaktery s třenýma vasama, tak to musí být. A tady je vasama, tak to musí být jaká změna. A tady je miniboss, kterého snad nějak zabijeme. Pojď sem, bum, bum. Ježišmara, o můj bože. Chrý tady oheň. To je špatné, nemáme nic, nemáme jenom štít. A štít se na ně použije, ale on to zvyšuje obranu. A něco jsme na něho dostali. Cvičný meč. Co to je za meč? 4-6. Moment, 4 až 6, 2 až 3, no tak to je jasné. Okolač je to lepšího. Tak pojďte. Jinak zavadé ideální hrát to. My si samozřejmě můžeme přinést sokola do polie, takže vám mě dá sokola, mohu přinést do polie. Oh, bože, tady něco dopadá na ohnivý fireball. Teď nevím, co jsem chtěl říct, Jo, zavadé ideální meč a štít, jakožto jsou tankeři a mohou docela silný damage. Asi tak to řeknu, pro PvP fakticky. Přijde sokola kapitánu u jižní věc, tak se počkej, jsme jako vzali sokola, tady máme přinést. Aha, dobrý. Je další mrtvá, hele, tady je Ranger. O, tady prvé to je drak. Takže jestli se potom příběh o tom nějak, jak se vrátí draci a postupně budeme probíhat mapu, kterou můžete vidět, ne, to je CTRL-M, ne. Véčko. Toto je celá mapa, postupně to probíháte, budete řešit různé problémy s kultistama, budete řešit problémy na severu s obrama a trpaslíkama, budete řešit problémy v Atlantidě a prostě celé to procházení. Bylo by to strašně dlouhé. Tam kompletně česky všechno přeložené, sice nikdy to není úplně extrémní, že jo? Znám české dubbingy. Třeba já jsem chtěla, a přitom je to muž, ale nevadí. Ale prostě je to přeložené, takže tomu dokonale každý porozumí a můžete to projít a můžete porozumět v pohodě příběhu, já se nějak neprozkoumávám. A můžete to projít a můžete to v pohodě to. Je to o tom, že se navrátí draci a prostě celá říše řeší nějaký ten problém. No já Drake Sang moc neznám, určitě většinou, já znám tuto online hru. Ne, celou single player hru, myslím si, že to je single player hra. Grimford, ano, tam se vydáme a to je to království, které budeme začínat. Takže jdem pokračovat. Jak víte, dostáváme i ty temné mince za questy. Pak můžete dostat třeba 1000 temných mincí a za ty mince si vylepšíte inventář, kupujete elixíry a tak dále. Skoro všechno. Vždy to taky zabijeme. V čemž má tato hra velký můj obdiv je především to, že... Košile, no konečně něco lepšího máme. Aha, můžeme si obléknout. Jak jsme vypadají bez toho. No nádherně teda, no to vypadáme líp.
Tato hra se mi neuvěřitelně líbí z jednoho důvodu, a to je především to, že vlastně tato hra se neustále upgradeuje, pořád se mi něco vylepšuje, ne pořád jo, ale hele, portál. Tak já nejdřív tady toto otevřu, kámo. Máme nějaký elixir, co jsme tady dostali, může vám padnout a stojí tady za tý temné mince. OK, tak já tam dojedu nějak. A pořád se prostě upgradeuje a prostě snažu se tam vylepšovat, i když je to úplně free to play, můžete to dohrát i mě to bez nějakého placení. A jinak taky samozřejmě musím říct to, že důležitá věc za temné mince je buď rozšiřování inventáře nebo kupování právě teď jsme dostali level up, jinak víte, i temné mince padou z NMAku občas. A dostali jsme i kameň, který slouží, že to může dát na zbroj, kde je třeba nějaké místo, nevím, kde je to nějaké místo. Tady je prázdný slot. A na ten prázdný slot tady můžeme dát tento kamen. Dostali, máme tady nějaký úkový item, toto jsou takové věci pro skřičení, tady tyto krystaly sloužijí k identifikování těchto itemů, takže vlastně můžeme odhalit jejich, řekněme, vlastnosti. Ale je to samozřejmě za temné mince a je to asi nejcennější věc, kterou v této hře je. Takže můžete si projít na zónu ukázku, jak toto, jestli si ptáte, jak mocné sféry to vás léčí. A teď samozřejmě nám pliká, že máme novou schopnost. No a schopnost se nám dala hned okamžitě sami, jak přes ESCO si můžeme rovnou podívat na nové schopnosti, je to tady tato položka. Jak vidíte, jich tady hodně, maximálně ve 45 a toto bych chtěl strašně. Nevím, co to dělá. Takže jednoduše klikneme na toto pravým a pak klikneme levým na nějaký item, který chceme rozbavit a vidíme, že jsme dostali kritickou hodnotu zbroje a můžeme si dát opasek. Takže asi takto funguje rozbalování itemů, jen abyste tak viděli. No a máme k dispozici teda jeden bod, to si dáme do tohoto. Nějak tady tohoto samozřejmě, talenty Enko. A to si dáváme body za levy, si dostáváte do tohoto stromu dovednosti a postupně nám to zvyšuje jednotlivé dovednosti. Pojďme se třeba do první. Fanatismus při každém úderu zosti a rychlosti útoku, jasné, se zvýší o 15%, pohyb, jasné, tak dále. A tady pak je mocný návřah, což je takový... Cože? Jo, teď jsem to neviděl. Drtivý úder a proč to padí? Je takový švih. A to je úder zlosti? Co to je kurně se skýl, počkat. No to je ještě toto je ještě další, no nevadí. Prostě pak se rozhodnete si toto nebo toto vylepšíte. Můžete si i párkrát bezplatně resetovat, myslím pětkrát nebo nějak tak. Stejně tak i tady tohoto a toto je vlastně za body z PvPčka. Toto je ty prasta je znalosti, což odmíká třeba zvířené zdění, plášť, ten sedmé místo, sedmý slot pro nějaký skill, vlastně skladiště, teleport a tak dále. Toto je myslím na rychlé zvířata. A tady to zvyšuje čistě větší věci pro PvP nebo i pro zbroj. A tady samozřejmě zvyšuje nějaké ty základní poškození, nějaké body života, tady to taky něco zvyšuje a tady to zvyšuje čistě jenom pro PvPčko. Bohužel. A samozřejmě dostaneme drtivý úder. Jinak tady úkoly jsou, toto jsou úkoly ve hře a toto jsou eventové úkoly. Jestli se napadlo a denní výzvy, to s tím nemáme nic, co si pak ukážeme. Postava, tady jsou základní info o postavě a tady pak postava v PvPčku. Schopnosti, inventář, to ukázali. Pokud tady jsou věci za temné mince, různé krystaly, runy moci, to je na to vylepšování. Lektvary, esence, to slouží na zvyšování útoku. Různé palíčky, něco obsahují, ty rozšíří ten inventář, to není špatná. Jo, jinak temné mince jsou stejné pro všechny postavy na celém účtu, jo. Abyste jenom tak věděli. A pak klíče, různé na odebíhání druhé a tak dále, prostě takové to itemy. Samozřejmě mapu si to už jsem ukázal, tady je tato mapa. To je nějaké vaše sociální využití, nějaké hráče, guildy a tak dále. Tady jsou pak různé ty PvP věcičky, s tím on už se může přihlásit, ale asi nejdu moc protivníků, tady jsou že žebříčky, ani moc to nevyužívám. A tady jsou různé eventy, tady je třeba pátce, no můžete si to nějaké takovéto věcičky koupit. Jestli se potom to jsou společníci, dobrý, můžete si koupit. 30 minut, máte poslední chvíle. No to vyjde s nějakým zpožděním, takže už to nebude. No a pokračujeme dál, teda už jsem to nějak se tím dovysvětloval, ale tenhle je drak. A my se za balónem teda to pravíme pryč.
Zase pomalý loading. Vlastně celý tutoriál, když se to ještě načte, celý tutoriál se taky změnil. Byl úplně jinačí, byla tam lokace nějaká předtím, procházeli jste nějakou základní lokaci a nebylo to s těma drakama. No a tady máme k dispozici právě ty denní výzvy, se nám tady odemktují, takže buď uděláme nějaké tyto výzvy, tady je právě ta odměna, za to, že mám vyšší postavu. Platí to jenom na ty prosté znalosti a na zkušení, co si získáte z tohoto. Určitě to dobrá hra, vyzkoušejte si, vůbec vám nebráním. A tady vidíte, že musíte splnit určitě počet vyřešení úkolů. Já potřebuji prostě za každou cenu prosté znalosti na zvyšování těch slotů, teleporty a tak dále potřebuju. Takže dáme tady tohoto. Tady jsou vlastně denní bonusy za přihlášení, když se postupujete přihlášení, tak to postupujete odměnka tuto. Jenom jednu tato odměna a vlastně tady toto máte jaký drahokamy a tady máte nějaké překvapení, itemy a tak dále. Tady toto dostanete, pokud nezačnete a pokud se postupně dostanete až sem. Když se pořád budete přihlášovat, tak pořád budete dostat tuto odměnu, až budete na tým šestým dnem. Takže jo, přijmeme, dostaneme nějakou truhujíčku s překvapením a tady je právě nějaký ten event. Tak jo, otevřeme si tu disku s překvapením, máme tam medailon, který můžeme třeba využít, ale až od levu 4, takže ani nemusíme. A nemusíme rozbalat všechno, jakož za kluby zemby bez krystalů, které jsou zacené. Jo, otevřel se nám tady na chat. To je všeobecný region, toto je lokální, ve které lokaci jsme teď, skupina a gilda. Ano, dají se tady založit i gildy, takže máte tady, tady už pak můžeme, máte tady nějaké to vyžití. Tady máte už nějaké i NPCčka, pro nás asi důležitý, tady tento ještě dnes našel řádu. Každé zastupuje jedno povolání, město je docela velké, je to to základní město, nebojte se jich tady víc, těch měst je tady spoustu. Tady vidíme otazníky a vykřičníky, takže tudíž otazník je to, který úkol právě děláme a který tady můžeme udělat. Takže jo, teď jsme vlastně dali si zprávu, že se vrátí draci, jasné. A teď po nás prostě, teď prostě jdeme do lokace a budeme dělat různé věcičky, questy a tak dále. Vlastně tady po nás jsou nějaké po goblinách něco, tady chce, aby jsme si promluvili o různých věcech, tady můžeme promluvit, můžete se přečíst, já fakt na to nemám teď čas, ani náladu tady číst. Tak ano, pokecáme si o nějakém tom, nějaké té rašelině a tak dále, jakož to je jaková vesnice s havažinama, která se živí těžbou té rašeliny a tak dále. Promluvím si o starostech, no. Promluvím si s Brinkářskou, následně si promluv jasné s Dukanem, co jsem zjistil. Jasné, různé věci, kde se jiné nacházelo, teď jim bude chtít, aby jsme ty věci mu donesli. Teď pomáme náš XP bar samozřejmě. A co tady ještě ukázat, tady toto většinou tento typek má nějaký obchod a většinou nabízí nějaké dočasné zvýšení statů. Většinou jenom za tyto peníze, nechce temné mince. Pak je tady artefakt, ten co prodává. To jsou takové speciální itemy z lokace, dají se koupit za temné mince, takže pokud chcete být pay to win, tak si tyto věcičky můžete koupit, ale já nevím, je to čistě na vás. A vizí všechny možné věci, můžete vidět. Co to je? Náhodně vybrán. Hm. Tak to je dám docela. Je pak je kovář, který prodává různé itemy, už tentokrát celá klasické měny. Odkoupit jasné a i se u něho opravuje zbroj, samozřejmě musíte opravit zbroj. Jak vidíte, já nemám nic poškozeného, takže nemusím to řešit. Dobře je vylepšovat itemy za tyto runy moci, které získáte pomocí rozstavení různých itemů a musíte rozstavovat jenom itemy, které prostě mají nějaký tento efekt, které jsou nějaké lepší než jenom ty klasické, tady tyto, ty se nedají. Jinak itemy jsou zelené, modré, růžové, myslím, že oranžové, pak je možná ještě něco navíc. A jestli se tak unikátní, který mám na jedné postavě, kterou si můžeme ukázat na tom rangerovi. No. Tak to byl kovář, pak je tady týpek s esencema, nebo borka s esencema, to je vše jako různé, tady jsou různé esence, ty jsou za tuto měnu a ty jsou už pak daleko lepší a jsou za temné mince a ty to se budou získat i během dropování z mobů. Tady pak tato by měla prodávat exíry, jestli se zapadu, ano, všechny jsou temné mince, že jo, ta krása. A tady co mám být za, tento mám být za zase nějaké ty vylepšení a taky i krystaly pravdy za temné mince a barvičky, to je krásné, nějaké tyto základní boosty. Přesto pak se můžete teleportovat a nejdřív musíte do té lokace
dojít. No a teď bychom tímto skončili teď. A já vám můžu ještě ukázat další postavy. Tato testovka bude docela rychlá. To byste nečekali, že jo? Takže přesně změníme postavu. Můžeme si ukázat, za toto často hraju, má tato je unikátní item, který dostáváte za quest, takže nic to unikátní. A půjdeme na mojeho rangera, který je někde... ...kde jinde. A můžete vidět, tak tady mám nějaké drakeny, máme tady nějaké aj znaky slávy. Můžete se podívat, že ty statusy moje už tady docela rozrostené. Zase dostává nějaké výzvy. Tento, jak můžete vidět, tak neměl žádnou odměnu. No tato, to je ženská. Tady zase nějaké balíčky, zase ta sleva a nějaké balíčky, které si můžete koupit za temné mince. Já mám taky už jezdící zvíře, plné sloty, jakož některé ani věci už se mi tady nevlezu. A samozřejmě mám tu unikátní věc, jsem vám chtěl ukázat. Červená značí, že je slabý lva, ale pro mě to dostačí jakož to. Jak víte, růžové a to už fakt stojí hodně věcí. A dokonce mám nějaké legendární a to je právě ta unikátní, ten, který jsem našel v té lokaci na severu, která je nová a kde už se docela hodně těžce XP. Takže taková ta pěkná věcička, když pak budu mít víc věcí z toho, tak to bude přidávat další věci a je to úplně super. Že jo. A poslední se pohybuju, to tady dřív nebylo, což je taky super. Jak vidíte, tak tady mám určitě krysty pravdy a tak dále. Mohli tu tady toto skladiště, kde si můžete ukládat věci, ale až za ty prasté znalosti, což je myslím tady toto koboldí v strážce. Není to tak těžké se tam dostat. Ještě něco bych tady měl ukázat. Moment. Skladiště a jasné. Tady je důležité tady toto. Přes tyto věci, když tam dáte 4 třeba tady tyto věcičky, to by bylo hodně špatné, kdyby se to stalo. Tak si můžeme udělat jeden tento legendární item a tak dále. Není to špatné, ale zase skládání itemů tak není nejhorší a je dál kolečím, že byste ho museli dropnout. Většinou se to dropuje z bossu, tady můžeme otevřít a dostaneme zase nějakou jinačí věc. Péčko je mapa, jak můžete vidět, já jsem byl všude, jako já toto je přidané a toto je nové, takže tam bych se možná někdy mohl později podívat. Tady pak je, řekněme, takový dungeon pro plus 40 level a jeden je někde tady. Pak tady je ten vyšší level a tak dále, prostě pořád se ta hra přidává a pořád se upgradeuje a tak dále. Když pak pojedeme do hlavního města King's Hill, kde je to asi největší město, je tam nejvíce lidí. No, tak ano, jezdí jak kůň bez jezdce, ale to neřešte, jak můžete vidět, tak je tady spousta lidí a načítání docela pomáhá. Tady pak se na ta cena, třeba pak za nějaký ten čas načtu. A jak tady můžete u tohoto týpka, který se možná načte, no ne. Chci koupit koně, zase rozšířili svou nabídku, jo. 500 vraní, krása. Tady samozřejmě si můžete i usedlat draka, jestli chcete. A dá už se tady koupit tady různé věci, pestrobalný podklad, co to sakra je. Co to je? O můj bože. Ano, načetl je takový obr. A tady je pak... taky nové. Tady je pak arena a se můžete... Já přidají taky NPCčka do města, že tady je daleko víc NPCček, na které nemusíte klikat, ale jsou tady prostě nějaké navíc NPCčka. Tady se můžete přihlásit k různým tým fightům, opevnost a tak dále, já bych to ukázal, ale jsem lama a s tuto postavu by to fakt nešlo. Jo, přidali se různé NPCčka, tady dřív nebylo, což je docela pěkné. Tady jinak ještě pak jeden takový obchodník, který prodává takovéto věcičky, které můžete i nadropovat přes tyto úkoly, když nazbíráte nějaké věci a donesete mu je, tak on vám právě dá jednu tuto věc a to vás přenese do jiné lokace, kde můžete něco získat, nějaké další itemy. Myslím, že jsem tady řekl všechno, je tady spousta věcí, mám ještě tady 3 lokace, jestli se napadu celkem. Tady je docela dost lidí už. Tři lokace tady tyto, na to potřebujete pečetě, které se jdou zakoupit a jednu dokonce dostanete i vy sami během plnění úkolů, ale jsou tady jenom 3 lokace a zatím další nebyly objeveny a samozřejmě nachází se spousta, jenom to nachází se i král, krása, že jo. A prostě nachází se tady toho spousta, ale nevím, co bych tady dál k tomu tyto hře rozvedl. Myslím si, že jsem řekl tady všechno asi. Jak to tady funguje, nechci z toho natáčet let's play, už mám spoustu dalších her, které bych chtěl natočit a které by se vám mohly líbit, takže toto je jenom drobná testovka, je to Drake Sun, je to zdarma dostupné, můžete to hrát i v prohlížeči,
Je to všude dostupné, jako třeba The Last and Dead Zone, který jsem točil naposled. Je to docela rozvinuté, mapy nejsou až tak velké, ale zase jich hodně. Levelování od levelu, řekněme plus 35, už je takové otravnější, ale dá se do toho levelu pak samozřejmě musí si rozšiřovat inventář a možná do toho něco investujete. Těžko říct. Když se budete snažit, tak ani nemusíte, když budete plnit úkoly tady quest za 1000 temných mincí a musíte, myslím, porazit, já nevím, 1000krát vyhrát v aréně, jestli se nepletu. Ne, 100krát. Jenom 100krát. Tak vidíte. Takže jo, já doufám, že se vám tato testovka líbila, je trochu kratší. Pokud ano, nezapomeňte si zachat, líbí se mi komentář či odběr, případně dál sdílet nebo napsat na video začíná. Já doufám, že se uvidíme při další pokračování nebo nějaké další sérii. To bylo rychlé ukončení, co? Nebo zavíjet ze krása. Tato hra je hodně obsahová, zkuste si ji, objevujte, takové základní věci jsem vám řekl v tutoriálu. A jo, doufám, že se uvidíme někdy příště. Zatím si mějte a čuste. The windows on my soul, they're squeezing through. I see you, seeking through. The windows on my soul, they're squeezing through. I see you, seeking through. The windows on my soul, they're